It's race day here in Italy once again. Monza, home to so many records. The smallest winning margin, for example. Do you remember in 1971, Peter Gethin beat Ronnie Peterson to the line by 1/100th of a second. There were 40 overtakes for the lead alone in 1965, and Kimi Raikkonen clocked a record top speed of 230 miles per hour here, just over a decade ago. So there's a lot to live up to then for all of our drivers today. With top speeds up to 215 miles per hour and an average lap speed of around 155 miles per hour, Monza's reputation as one of the fastest circuits in the sport is well earned. We have 11 corners on this 3.6 mile track, with the best overtaking chance coming into the heavy braking zone of the Turn 1 chicane. Joining me for today's race once again is Anthony Davidson. Let's talk briefly about Daniel Ricciardo. That was a great win in the last race. Can they keep that momentum going this weekend? There are never any guarantees in this business, but certainly the performance last time out would have boosted their confidence coming into this one. With that then, let's run through the grid order. It's Ferrari in pole position then, with Sebastian Vettel starting alongside. Looking down the rest of the grid, we have Bottas, Verstappen, Esteban Ocon, and Hamilton, Gasly, Perez, Sainz, and Marcus Ericsson, Leclerc, Stroll, Brendan Hartley, and Magnussen, Ricciardo, Sirotkin, Fernando Alonso, and Roman Grosjean, Hülkenberg, and Stoffel van Dorn completes the grid. Okay, this is the team's home race. We're all relying on you to impress today. Zdravím vás, jsem F261 a dneska vás vítám v chrámu rychlosti na okruhu Monze, která se tady v rámci Formule 1 nejela pouze v roce 1980, jinak ani jednou v kalendáři nechyběla. A diváci teďka jsou pochopitelně nadšení, obě Ferrari v první řadě, jak já, tak Vettel. Každopádně pojďme už odstartovat závod. Musíte si nasadit méně paliva. Tak Vettel to zase se mi zřejmě odlepil. Tak tady se to poslal a dostal ke kontaktu mezi mnou a Vettelem. Ještě jsem se před začátkou srazil s Maxem Verstappenem. Okay, that's a good start. Keep it up. Verstappen je před Vettelem. Může mě proměnit také zajímá Daniel Ricciardo, který do tohoto závodu srazil až z 15. místa. No a získává si náskok na druhého Maxe Verstappena. No pak Nico Hülkenberg je v sandwichi obojícím McLarenu. A on je pátr, že se na auta spolnou jenom z toho Renaultu, se zase tady trápí, tedy až na Maxe Verstappena. A myslím, že Carlos se také drží v první desítce. A v boxech jeden z McLarenů, měl by to být Stoffel van Dorn. Ano. Takže mě že Stoffel van Dorn polámal přední křídlo. Tak to vidíte musí být lépe. Ale Bottas se dostal na druhé místo.
tam se vrátí na trať. Pochopitelně velikánskou ztrátu na Nika Hülkenberga. Který má před sebou svého týmového kolegu Fernanda Alonza. A přitrahuji mě před windou, budu na softech. Ale už si dokázu vypracovat. Na jako přes 6 vteřin Pérez se posunul. Na druhé místo Bottas je teď až třetí. Pestečka ujel Valtterimu Bottasovi a Pes má na druhém místě taky náskok, ale tady si Mick vznikalo mi to u Stášky Askary a Hamilton jde před Vettela. Tyfo si tady teďka v obrovské varu, protože vidí vůz Ferrari na prvním místě. Vedeme na svým týmu kolegou o 12,2 sekundy. Také nejchytší kolo závodu. Tady opět tentokrát zkusím. Zajet do boxu dle plánované strategie, nebo možná okolo později, páté, šesté kolo, tak už to nebudu vůbec protahovat. Stále mám dobrý grip. Box, box. We're coming in this lap. A v tomhle škole mám zajet do boxu. A tak pozor, ty to smíte z celých limitů. Ještě kolo vydržím. Tak teď, na ještě se zajem nejvící školu závodu, 1.19.270. Sergio Pérez a Valtteri Bottas. Ne, já jsem neměnil obtížnost vůbec, mám pořád úroveň master.
byl taky Daniel Ricciardo. Jsem v boxové uličce. Nechali si Ferrari se teď připravují. Vytví dva. A teď už do boxu jede jak Hamilton, tak Vettel, tak Ocon. Jak Verstappen pak i... Ericsson zůstává na závodní dráze, stejně jako Kevin Magnussen. Předně to ale ještě stihnu. Ale oni budou muset do depa. Vole! Ne! Are you alright? Engine off, engine off. Dámy a pánové, tečka, přijde flashback. To je zatím první v tomhle závodě. Jak se má skupé hraničí dílo, stejně jako Kevin Magnussen. A my to ani čestíká. Sebastian Vettel končí. Co se stalo? A pro diváky pochopitelně zklamání. Nikdo žádné žluté. Tady Sebastian. A Sebastianu Vettelovi. Odešla pohonná jednotka Ferrari na domácí půdě. A je to dobrá zpráva, projeďte za mnou. Marcus Ericsson, Kevin Magnussen. Tak Ericsson s Magnussenem už jsou v boxech a hodně vydělají. Co to je tyfozy? Jsem já na první místě. A Magnussen se díky práci svých mechaniků posunul před Marcusem Ericssonem, nebo je to Romain Grosjean? Před Lewisem Hamiltonem a tím zaubrem Charles Leclerc. Ano, čtvrtý Kevin Magnussen a šestý Marcus Ericsson. Tak to jsou skutečně Kevin Magnussen, Magnussen se posunul. Před Ericssona, ale teď padá za Lewise Hamiltona. A odrem místo kamera asi bude zaměřovat spíš souboj o druhé místo mezi Sergiem Perezem a Valtterim Bottasem. A nyní na live timingu. Ericsson je těsně nalepný na Maxe Verstappena. A Kevin Magnussen se stále drží Lewise Hamiltona.
No, Bottas už je více nalepený na Perezovi, už je asi vedle něj. Teď už je před ním. Zaprmš. Šikana, Bottas se udržel před Perezem. Na pět kol. Tam mi vydrží. Nechápu, proč mi na tohle je více paliva. No, je nejtěžkou jiná, nebo to nás ještě 29. Pokusím se otazovný Grand Champ. Nebo Grand Champ. Vypadá to, že se Sergio Pérez vrací před Valtteriho Bottase. Parabolikou teďka. Další nejtěžší kolo, už se čas stáhl pod minutu 19. Až teď nižší dvojici Bottas Perez paraboliky. Najížděli do předposledního kola. Nastal smyk, ale ještě se ho stihl ukorigovat. Neustále se to rozdávají. Valtteri Bottas a Sergio Pérez. A jejich zájemné souboje nahrávají dvojici Lewis Hamilton a Kevin Magnussen. Pak následuje další dvojici Max Verstappen a Marcus Ericsson. A ho už jenom nevěděl kola, takže jsme všechno jen do kola posledního. Jako dominantní náskok. A Ferrari vítězí ve velké ceně Itálie právě teď.
P1, grazie ragazzi, grazie! Forza Ferrari! Italia nasce nel velka party! And I have to wonder, Anthony Davidson, just what set them apart from the competition here? Well, time management probably played quite a large role in the outcome of this one. Nakonec je tím vítězným zahájeného souboje mezi mnou, tedy mezi Bottasem a Perezem, tady Carlos Sainz na 9. místě 2 body pro Renault. That's really where the race was won today. So, here they come now, out onto the podium. Wherever you go, vrátě by se mi kamera úplně nevěnovala, možná když bych byl v boxech a také když jsem projížděl poslední kolo. A dvojice Bottas. Pérez se rozdávala v druhé polovině. Doplňují stupně vítězů se mnou. Pořadí druhý Bottas a třetí Pérez. Čtvrtý nakonec Lewis Hamilton, pátý Kevin Magnussen. It wasn't the best weekend for our championship leader, and their advantage at the top has been reduced. Moving on to the driver of the day then, Anthony Davidson, who would you go for? Well, he had a great drive today, somewhat unexpected, but I'm going to go for Kevin Magnussen. Quick, clean, in control, and everything. On to the constructors then, Ferrari, extend their lead at the top of the championship. Meanwhile, Renault moved na výpadku Sebastiana Vettela a následné virtuální safety caru, stejně jako Marcus Ericsson, mezi nimi pouze Max Verstappen. Osmý Daniel Ricciardo, devátý Carlos Sainz, toho se viděli a Esteban Ocon bere jeden bod. Další pořadí mimo body Pierre Gasly, Sergej Sirotkin, Brandon Hartley, Lance Stroll, Romain Grosjean, Stoffel Vandoorne, Nico Hülkenberg, Charles Leclerc, Fernando Alonso a Sebastian Vettel jako jediný, kdo nedojel do cíle. A teď se podívat, skutečně mi nikdo nesebral nejrychlejší kolo závodu, 1.18.799. Takže jsem splnil ten Grand Champ, ale za to žádný achievement není. To znamená odstartovat z prvního místa, vyhrát závod stylem start cíl a navíc zajet nejrychlejší kolo. Tak, takže pořadí dva body mezi mnou a Ricciardem. Vettel ten už ztrácí. Tak čtvrtý Max Verstappen, Hamilton pátý. Bottas je šestým, který má nad 100 bodů. Za ní Sergio Perez, Fernando Alonso, Romain Grosjean, Nico Hülkenberg, Charles Leclerc. Prostě a až v poslední pětce nastávají změny. Magnussen a Ericsson se posouvají o jednu pozici nahoru. O jednu pozici padá dvojice jezdců Toro Rosso, jak Brandon Hartley na místo 17, tak Pierre Gasly na místo 19. A pohár konstruktérů Renault díky devátému místu Carlos se Sainz posunulo před McLaren. Tak a to by bylo všechno z dnešního dílu. Já děkuji, že jste se dívali a zatím nashledanou.